proč Liverpool prohrál. V dnešním videu si ukážeme důvody prohry Klopovy mašiny, vysvětlíme si taktiku Watfordu, ukážeme si, proč byla úspěšná, povíme si o budoucnosti Liverpoolu, no a na závěr si připomeneme neporazitelný arzenál. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Zároveň jsem si na týden zkoušel jídelníček, který má Cristiano Ronaldo. Celý týden jsem teda jedl podle něj a odkaz na video máte v popisku, tak na ní určitě mrkněte. Zároveň se podívejte i na naší uzavřenou skupinu, kde dáváme extra videa navíc a v popisku je taky odkaz na náš fotbalový merch. Teď už ale pojďme na dnešní video. Liverpool leto zažívá fantastickou sezónu, naprosto dominuje v Premier League, útočí na historický bodový rekord soutěže a letos už je téměř jisté, že jim titul nikdo nesebere. Zkrátka v Premier League nemají konkurenci, o čemž hovoří i fakt, že až ve 28. kole přišla první ligová prohra. My se v dnešním videu ale podíváme na to, proč prohráli, respektive si rozebereme vítěznou taktiku Watfordu, na kterou se zaměříme o něco víc, protože není to jenom o Liverpoolu, ale i Watford hrál skvěle. Už v úvodu si můžeme říct, že se nejednalo o žádnou náhodu a využití šancí Watfordu, zatímco hráči Liverpoolu by zahazovali jednu šanci za druhou. To určitě nebyl ten případ. Už jen pokud se podíváme na očekávaný góly, tak Watford měl v zápase 2,7 očekávaných gólů, zatímco Liverpool pouze 0,2 takže zde můžeme vidět, že Watford jednoznačně dominoval i herně, přestože se jedná pouze o jednu konkrétní statistiku a my se podíváme přímo na to, co se dělo na hřišti. Zároveň ze strany Watfordu se nejednalo o nějaký speciální taktický plán, který by nikdy předtím nepoužili. Naopak udělali to, o co se pokoušeli proti Liverpoolu už několikrát, pouze s tím rozdílem, že byli pozičně extrémně disciplinovaní a po celou dobu zápasu si bez zbytku plnili své taktické úlohy. Zároveň jim samozřejmě pomohl také nekompletní výkon Liverpoolu, který až nezvykle často chyboval, a v přechodové fázi zbytečně ztrácel míče. Watford začal v rozestavení 4-4-2, teda ve třech bocích, jak už jsme si vysvětlovali ve videu o Ancelotti, který převzal systém od Sakiho. Kdo video neviděl, tak se na ní určitě mrkněte, protože po taktický stránce vám může hodně pomoct, ale teďka zpátky k Watfordu. I na grafice můžeme vidět klasický dva čtyřčlený bloky s tím, že před ním byl v pozici ofenzivního záležníka Dukure a ještě před ním troj díny, s tím, že dvojice Will Hughes a Etian Capue se stála hlouběji do středu pole. Já bych se ale zastavil u Dukureho, protože podle mě je pro něj Pozice číslo 10 naprosto ideální, pokud se bavíme o týmu jako je Watford. Díky své enormní síle ho je, je prakticky nemožný odtlačit od míče. Má dobrý tak na branku a pro týmy v druhé polovině tabulky vidím podobný typ hráče jako naprostej Dar. Nemyslím si, že by měl na velkou klub, jak se například mluvilo o Paříži, tak podle mě by tam vyhořel kvůli tomu, že mu příliš dlouho trvá práce s míčem, ale do herního stylu, kterým se prezentuje Watford, je to podle mě ideální a hodně důležitý hráč. Každopádně, abych se vrátil k podstatě celé informace, tak Watford bránil v rozestavní 4-4-2. Pokud ovšem Liverpool držel delší dobu míč, tak se formace Watfordu trochu změnila a stalo se z toho něco jako 6-3-1. Krajní záložníci se zatáhli vedle čtyřčlené obrany a Dukure doplnil dvojici středních záložníků uprostřed hřiště, kde vlastně vytvořili trojlístek tímhle tahem prakticky vymazali prostor mezi liniemi, který dalo by se říct vůbec neexistoval. V podobných situacích je pro Liverpool extrémně klíčový chování krajních beků. Ať už to je Arnold nebo Robertson, tak právě oni jsou rozhodující proti týmům hrajícím v podobně zataženém bloku. Právě proto měli velice důležitou roli oba křídelníci Watfordu, jmenovitě dvojice Sar a Delafeu, případně později Pereira, protože právě oni hlídali krajní beky Liverpoolu. Proto se Watford nejednou během zápasu dostal do hlubo k jeho bloku v rozestavení 6-3-1, ale fungovalo to, což byla částečně způsobené také důslednou prací obou křídelníků, kteří si své defenzivní úkoly plnili od první do poslední minuty a především byli neustále koncentrovaní. A právě ta koncentrovanost bylo naprosto stěženým bodem, protože ono můžete nějakým způsobem bránit, ale stačí jednou, dvakrát vypadnout a tým jako Liverpool to zkrátka potrestá. Každopádně to ani zdaleka nebylo pouze o tom, že by se Watford pouze zavřel na vlastní polovině, bránil a míče odkopával. Pával. Právě naopak byli neustále připraveni vyrazit do protiútoku. Na grafice můžete vidět jeden z takových případů. Kapuje zachytil přihrávku a všimněte si, že okamžitě na to reaguje Delafeu, který sprintuje dopředu, využívá vysoké pozice Arnolda a snaží se přijít do protiútoku. Následně zde můžete vidět další příklad. Okamžitě, co Watford získal míč, tak se snažili hrát přímo čeře směrem k brance Liverpoolu. V tomto případě Delafeu přihrávku přesně netrefil a zachytil ji Fabinho, ale ocenil jsem jednak okamžitý pohyb hráčů Watfordu do protiútoku a stejně tak ambiciózní pas de La Feu a i když nakonec teda nebyl úspěšný, ale podstatní je, že se o to pokusil a že chtěl hrát konstruktivně, že okamžitě chtěl jít do protiútoku a zkrátka měli dostatek hráčů, kteří do toho protiútoku šli. Samotný de La Feu měl výborný start do utkání a v úvodu byl vidět asi ze všech hráčů nejvíce, ale skutečným hrdinou byl druhý křídelník Sar. Kdykoliv Watford dostal míč, okamžitě se snažili ho přesunout na pravý křídlo, kde právě opravoval Sar a i zde máme několik příkladů, kdy Hughes získal míč hlouby pole a okamžitě se dlouhým pasem snažil najít Sara na pravém křídle. Sar se poté dostával do situací jeden na jednoho, v tomhle případě sice Roberts najistil Van Dijk, ale křídelní prostor byl volný, takže tady byla šance pro Sara míč potáhnout, podržet ho a počkat na podporu ostatních spoluhráčů. Zde se jedná o další podobný pas a i druhý střední záležník Kapuje se pokoušel něco podobného. Prakticky okamžitě se snaží trefit volný prostor za Robertsnem, do kterého si Sar už automaticky nabíhá. A, a ani u jednoho případu se nejednalo o finální přehrávku, ale jednoduchým pasem se překonal pressing Liverpoolu, Sar míč dokázal udržet a ještě zakombinovat ze spoluhráči v útoku. co se týče Sara, tak zajímavý bylo, že se nechoval jako klasický křídelník, který se stahuje do středu hřiště, ale jeho pokyny byly držet lajnu, roztáhnout čířku hřiště a být připravený na přenesení těžiště hry i z druhého křídla. Vzhledem k tomu, že krajní beci měli hodně defenzivní úkoly v pozici Watfordu, tak jsme to vzali trochu jako staromódní typ křídla ale v tomhle utkání tahle taktika zafungovala. V tomhle případě Dukure otáčí těžiště hry právě na Sara. V podobném stylu pokračoval Watford i v druhém poločase, ale rozdíl byl v tom, že Liverpool nechal více kombinovat, dovolil jim delší čas držet míč, což umožňovalo i Sarovi, aby si zbíhal z křídla a dostal se do pozice, kdy si může naběhnout mezi Robertsna a Van Dijka. V tomhle případě se o přirávkou snažil najít Pereira, který nahradil zraněného Delafeua. Je důležité ale zmínit, že klíčový moment zápasu přišel v době, kdy měl Sar výborný období v takže nebyl tak důsledný po defenzivní stránce, čehož Liverpool téměř využil. Van Dijk vyvezl míč, Robertson si naběhl za zády Sara do zajímavé šance, ale Forster jeho střelu dokázal zlikvidovat. Vítězem tohoto mini duelu byl ale nakonec přeci jenom Sar. Dukure se u Lajny dostal k centru a na přední tyči si nabíhal právě Sar, který otevřel účet zápasu a vstřel gol na 1-0. No a Liverpool začal pociťovat první problémy. Zdaleka to ale nebylo všechno. Při zdánlivě nevinné situaci se Hughes dostal u postraní čáry do sevření dvou hráčů Liverpoolu. Dokázal míč ale patičkou naslepo posunout po léně. K míči se dostal troj Díny, který se ani nepodíval, ale okamžitě míč tak je naslepo posílal do prostoru, kde se přibližně měl pohybovat car. Míč prošel i přes Van Dijka, který nedával příliš pozora nebo pozičně úplně ideálně postavený a Sar se rázem dostal do samostatného útoku na Alisona. I s trochou štěstí ho nakonec prostřel a v krátkém časovém sledu zvýšil na 2-0 pro Watford. Prakticky celý druhý poločas se senegalských třídelník pohyboval ve stejném prostoru, a to bylo mezi Van Dijkem a Robertsnem. To byl velký rozdíl oproti prvnímu poločasu a hodně mu tomu pomohlo i, že Watford jednak hrál víc míčem a zároveň v druhém poločase dostal úkoly více stavovat do prostřed, nehrát klasický křídlo, ale snažit se víc tlačit do šancí a využívat toho, že Van Dijk s Robertsnem neměli úplně ideální zápas. A mimochodem tohle postavení mu pomohlo i v situaci, kdy Arnold hrál zpětnou přihrávku na Alisona, jenže celou situaci přečetl právě Sar, pas dokázal zachytit přihrál Dýnymu a byl z toho gol na 3-0 který vlastně šance Liverpoolu i na nějaký třeba jenom bod úplně definitivně ukončil a byl jasný, že tahle šňůra Liverpoolu bez jediný prohry právě skončí. Samotný Sar dokonce mohl střelit i hetrik, když ho v závěru utkání do šance vyslal Kapue, ale jeho střela branku Alissona těsně minula. Abych to celý zhrnul, tak musíme vyzvihnout především týmový výkon Watfordu. Celý tým odvedl vynikající práci, jak po defenzivní stránce, kde byly až na jeden moment dokonale důslední, ale zároveň se snažili přicházet taky do útočení a vydrželi vysoký tempo po celou dobu zápasu. Zároveň je potřeba vyzvihnout individuální výkon Sara, který udělal rozdíl v poslední třetině hřiště a pomohl Watfordu k důležitým třem bodům, který asi nikdo nečekal, a zároveň ukončil se Liverpoolu o sezóně bez prohry jediným týmem, kterému se to tedy povedlo je Arsenal a upřímně ani nevěřím, že by se to ještě někdy mohlo někomu povíst. Tehdejší sezóna Arsenalu se zapíše do dějin a i když nezískali nejvíc bodů, měli tam dost remíst, tak zkrátka jako jediný za celou sezónu neprohráli. Na druhou stranu v Liverpoolu nemusí mít vůbec strach. Je sice pravda, že v poslední době třikrát prohráli, ale pouze jednou to bylo v Lize. Navíc o víkendu teďka znovu vyhráli s Bormutem, takže při cestě za vytouženým titulem Premier League už je asi nic nezastaví. Vy nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na moje video, ve kterém jsem si týden zkoušel jídelníček Ronalda, tak se na to určitě podívejte, je to zajímavý. A zároveň máte i uzavřenou skupinu, do které se můžete připojit, dostat tam nějaký extra videa, tak dále, zkrátka fotbal tradiční rodina a máte v popisku i náš fotbalový merch. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.